Ahoj přátelé, na světě existují pozoruhodné stroje pro práci na poli, které představují nejvýkonnější zemědělskou techniku a speciální techniku k plnění určitých úkolů nejen na polích. V dnešním videu vás seznámíme s nejvýkonnějšími traktory, kombajny s těžkou technikou a nejen to. Pusťme se tedy do toho. John Deere 9620 RX. Série 9RX je vybavena pevným pohonem pásů. Je určena pro těžké polní práce, například kultivaci orbu, diskování a kypření půdy, rozsáhlé setí a také jiné než zemědělské práce. Traktor je osazen 15-litrovým motorem Cummins QSX. Motor uvádí do pohybu hnací kola a rozměrné konce hřídele, což spolu s optimálně umístěnými napínacími koly a opěrnými kladkami přispívá k dosažení vysoké tažné síly s menším prokluzem pásů. Stroje jsou rovněž vybaveny kloubovým systémem řízení. Jako volitelný doplněk můžete objednat systém aktivního řízení, který zlepšuje ovladatelnost a manévrovací schopnost při práci na poli i při transportních rychlostech do 40 km za hodinu. Kabina Command View má nový systém zavěšení, který zlepšuje kvalitu jízdy a umožňuje svislý posuv až do 10 cm. Pro lepší viditelnost zašera nebo v noci se používá 24 LED zdrojů denního svícení. Housenkové pásy s šířkou 30 palců mají zajistit delší životnost a nezvětšují celkovou šířku stroje, která činí 3 metry. Challenger MT975. Jeden z nejvýkonnějších sériově vyráběných traktorů na světě vyrábí firma AGCO. Toto zemědělské monstrum je schopno dosáhnout výkonu více než 600 koňských sil. Jeho maximální pohotovostní hmotnost se může vyšplhat na 27 tun. 18-litrový naftový motor má samozřejmě nemalou spotřebu paliva. Kvůli tomu je traktor osazen palivovou nádrží o kapacitě 1500 litrů. Její naplnění na běžné čerpací stanici zabere zhruba 20 minut. K nastoupení do kabiny traktoru je nutné zdolat 6-stupňové schody. Podvozek traktoru je projektován tak, aby bylo zatížení rovnoměrně rozloženo na všechna 4 kola. Vzhledem obrovským rozměrům traktoru byl i rozvor kol poměrně značný, 1 m a 30 cm na šířku a téměř 4 m na délku. Díky takové šířce i délce je stroj stabilní jak na rovné vozovce, tak v náročném terénu. Traktor je přitom snadno ovladatelný a díky dostatečnému rejdu je schopen se otočit i na malém prostoru pod otevřeným nebem. New Holland Concept Traktor. Jezdí na zemní plyn a tankování trvá stejně dlouho jako u běžné motorové nafty. Má dostatečně velkou palivovou nádrž, aby na jedno natankování vydržel pracovat celý den a výkon jeho motoru je srovnatelný s analogickými naftovými motory. Nádrže a palivový systém jsou vyrobeny z pevných kompozitních materiálů. Tento traktor může vykonávat naprosto stejný rozsah prací jako jeho naftový bratr se stejným výkonem a stejnou produktivitou. To vše při nulových emisích oxidu uhličitého do ovzduší. Design traktoru má aerodynamičtější tvary, výkonná a úsporná světla LED umístěná na střeše, vpředu a na bocích, společně se zadními brzdovými světly zajišťují kvalitní noční osvětlení. V kabině jsou instalovány 360-stupňové kamery. Je zde možnost instalace dalších zoomových kamer, například pro sledování pracovního procesu sklizně nebo jiných činností. John Deere 7760. Král bavlníkových plantáží. Bavlníkový kombajn John Deere je stroj na sklízení bavlny vřetenového typu. Jeho velké vřeteno obsáhne současně několik řad rostoucího bavlníku. Rostliny jsou ohýbány a jsou přiváděny do speciálních skříňových separátorů, kterých je na vřetení nasazeno celkem 6. Mechanismus těchto separátorů je vyvinut tak, aby zachytával pouze vlákna uzrálého bavlníku. Ponechává je nedotčené a dosud neotevřené bavlníkové skříňky. Bavlníkové vlákno se pomocí vzdušných proudů shromažďuje ve sběrné nádobě. Sklizená bavlna je přiváděná do bubnu, v němž se její vlákna vyhlazují a vytahují.
dokud se nevynoří hmota podobající se roli vaty s šířkou 2,5 metru a vážící 2200 kg. Tento stroj vážící více než 30,5 tuny se může pohybovat po poli, sklízet úrodu bavlny rychlostí 8 km za hodinu. A to díky motoru s výkonem 500 koňských sil, objem 13,5 litru. Z každého akru pole může kombajn sklidit až 9 tun bavlněného vlákna. Scorpion, teleskopický nakladač. Teleskopický zvedák nakladače umožňuje zdvihat břemena do výšky až 8,5 metru, má maximální nosnost 5,5 tuny. Design kabiny zaujme prostorností a skvělým panoramatickým výhledem. Volant a ovládací páku lze plynule regulovat podle výšky řidiče a délky vysunutých ramen mechanického manipulátoru. Kromě toho ke zlepšenému výhledu přispívá také lemované zrcadlo na pravé straně stroje, které umožňuje sledovat a kontrolovat špatně viditelné rohy a místa v zadní části. Vysoký výkon a nízkou spotřebu nafty při vlečení a překládce materiálu zajišťují čtyřválcové motory Deutz s vysokým točivým momentem. Škála jejich výkonu se pohybuje v rozmezí od 100 do 150 kW. John Deere 9620R. Toto monstrum se vyrábí v 6 variantách s výkonem od 370 do 620 koňských sil. Objem motoru se pohybuje od 13,5 do 15 litrů. Kapacita palivové nádrže je 1514 litrů. Spotřeba paliva je minimalizována díky 18-stupňové převodovce. 6 jejich stupňů je vyhrazeno pro jízdu dozadu. Řidič nemusí ručně ovládat všechny rychlosti, protože je možné naprogramovat automatický režim převodovky a traktor si v takovém případě sám zvolí optimální převod. Systém automatické změny výšky zavěšení zaručuje vynikající stabilitu traktoru a odolnost proti převrácení. Tentýž systém umožňuje komfortní ovládání traktoru s téměř spuštěnými koly, aby se minimalizovaly negativní dopady na půdu. Traktor může vléct až 50 tun nákladu. Kabina je vybavena nejrůznějším technickým zařízením, umožňující efektivní řízení a ovládání traktoru. Od kamer a systému bezdrátového přenosu dat až po vzdálený přístup všech jeho jednotek a montážních celků. Potato Harvest AR4BX. Tento kombajn je určen pro sklizeň brambor z polí. Zajišťuje kompletní cyklus vyorávání bramborových hlíz. Vykopávání z půdy, očištění brambor od hrubých nečistot, odhazování horní části rostliny zpět na pole, naložení na vnitřní korbu, přesun hlíz z korby na automobil pomocí rukávu s nastavitelným úhem sklonu. Kabina řidiče je vybavena navigačním systémem, který umožňuje sledovat a řídit celý proces. Sestává z monitoru, ovládacích páček a ukazatelů stavu systému kombajnu. Vykopávání brambor probíhá metodou seřezávání horní vrstvy zeminy, provádí se třídění odebrané vrstvy na brambory a ostatní materiál. Brambory jsou dopravníkem přiváděny do systému následného čištění, odkud se provádí jejich nakládka. Kombajn může pracovat v poloautonomním režimu. Sklizeň úrody probíhá i v případě, kdy není k dispozici automobil pro vykládku. Uvnitř kombajnu mohou pracovat třídiči, kteří budou ručně zvyšovat kvalitu sklizeného materiálu a odstraňovat velké kusy odpadu a nečistot. Je zde místo pro 6 osob. Přátelé, napište do komentářů, jaká technika se vám nejvíc líbila. Pro dnešek je to vše. Dejte like, přihlaste se k odběru našeho kanálu a brzy opět naschledanou.